Tak a nyní teda bych mezi námi ráda přivítala manželé Imlaufovi, kteří za námi přijeli z Prahy. Manželé Imlaufovi jsou spolu 35 let. Manželé mají 3 dospělé děti a společně přednášejí na téma manželství, partnerských vztahů, sexuality. Hanka je, vlastně pracuje jako psycholožka v křesťanské psychologicko-pedagogické poradně a Petr jako auditor kontroly. A dnes, kvality, pardon, auditor kvality. A dnes, ano, ano. Přesně tak. No a společně vlastně nám dnes budou přednášet na téma taky vztahů, jak vybudovat dobrý partnerský vztah a o tom, o identitě muže a ženy a o tom, jak je důležité období chození pro následný manželský vztah. Takže vítejte a předávám slovo. Děkujeme moc. My teďka akorát zvažujeme, jestli si stoupneme tady dopředu, že nějak nám je nepříjemný stát za tím obětním stolem. Jestli vám to nebude vadit, že takhle jako budeme přímo, ale asi to bude pro nás lepší. Tak, děkujeme za představení, děkujeme za to, že jste přišli, to je pro nás velká radost a doufejme, že spolu strávíme příjemnou hodinu a půl, tak jak to teda podle programu tam je napsané. Ještě možná úplně k takovému organizačnímu. Rádi bychom asi tak hodinu povídali, takže doufejme, že neusnete nebo že úplně to nebude super nudné. A pak bychom chtěli nechat, řekněme tak, tu půl hodinku jako prostor na diskuzi, dotazy. Jinak jsme se rozhodli, že tady zůstaneme, přespíme do zítřka, takže pokud třeba někdo byste chtěli ještě někde nás tady pak vyhledat, tak se tady budeme ještě pohybovat. My máme tu přednášku nazvanou, tak jak to tam vidíte, jak budovat dobrý partnerský vztah. A když jsme si přečetli anotaci, jak nám to tam napsali organizátoři, tak tam bylo vybudovat partnerský vztah. Tak jsem říkala, aj, tohle jsme, to ne, to tam. My v tom vidíme rozdíl. A kdo je tady student češtiny, nějaký češtináři, to budovat. My totiž vnímáme, že to je něco, co trvá stále. Když něco budujeme, tak na tom stále pracujeme. Ale když už máme něco vybudovaný, tak už to vypadá jako, to už je hotový a už s tím nemusíme nic dělat. A my bychom vás chtěli dneska pozvat k takovému objevování toho, že vztah je potřeba budovat a jeho potřeba budovat v manželství. My máme na to takový obraz, když přednášíme pro manželské páry, tak říkáme, že na tom vztahu se musí stále pracovat, podobně jako když chcete, aby vám hořel oheň, tak musíme pořád na ten oheň přikládat. A pak má ještě Petr jako vodák jeden příklad. No, je to spíš takové mírné řeky, na které se dá plout na lodičce i proti proudu. A nám se zdá, že mnoho lidí ve vztahu si připadá, a teď řeknu ten příklad s tou lodičkou, jako kdybyste jeli proti proudu, zvládáte to, břeh vám ubíhá dozadu, to znamená, že úspěšně jedete, musíte pádlovat či veslovat, ale spousta lidí si myslí, že v tu chvíli, jak přestanou pádlovat nebo veslovat, to znamená to usilovat, takže budou stát na místě, že ten vztah zůstane úplně stejný, jako je teď, ale prostě to tak není, jsou nepříznivé okolnosti v životě, který člověka a celý ten pár stejně jako ten proud snáší dolů, to znamená proto to trvale budovat a usilovat, že je úplná nutnost jako proti tomu proudu. No takže my sice tady mluvíme o tom manželství, že i v tom manželství je potřeba budovat, ale my jsme si pro vás to dnešní povídání připravili tak, abyste tady jako nikdo nebyli špatně.
protože i vy, kdo už třeba teďka s někým chodíte a jste tu nějaké páry spolu, tak vám dáme takové jako dobré nápady, jak můžete to období chození dobře prožít, aby právě třeba jste jednou mohli mít dobrý partnerský vztah v manželství, ale pozor, i vy, kdo třeba s nikým nechodíte, tak jste tady taky správně, protože právě budeme mluvit i o tom, co já můžu udělat v té etapě života, kdy ještě s nikým nechodím, proto abych jednou mohla být nebo mohl být ve spokojeném manželství. Takže všichni jste tu dobře a jsme za to rádi. A ještě než začne prezentace, my si teda budeme s Petrem takhle půjčovat ten mikrofon. Si zvolili asistenta na klikání. Jo, děkujeme. Já z té techniky jsem vždycky nervózní, tak to jsem ráda, že tady máme asistenta. Tak my budeme, ta prezentace, kterou jsme připravili, nebýt mého muže, tak tady není žádná, na to já opravdu nejsem šikovná, ale když jsme si to připravovali, tak budou to jenom takový hesla, který nějak vám budou pomáhat vždycky vědět, o čem zrovna mluvíme. A vy budete mít na úvod, dostanete takový úkol. Když jsme, to asi řekni ty, jaká tam byla ta nabídka. Jo, že ta, opravdu jsou to jenom nadpisy, není to žádná animovaná prezentace, ale přeci jenom, když jsme se dívali do té nabídky těch přechodů mezi jednotlivýma snímkama, tak tam bylo odvanutí. Odvanutí jako větrem. Tak a vaším úkolem bude přemýšlet, proč jsme si asi vybrali prezentaci, která vypadá tak, že vždycky odfoukne vítr jeden ten slide a přifoukne tam další. Jo. Tak schválně, jestli na to někdo z vás přijde, proč jsme to tak udělali. Na konci vám to pak prozradíme. Tak opravdu si myslíme, že pro budoucí šťastné partnerství, manželství, vztah je možný začít pracovat už, i když s nikým nechodím, prostě buduji sám sebe, člověk se stává dospělou osobností, začíná se poznávat své silné stránky, své slabé stránky, a je tam strašně důležitý ten prvek sebepřijetí. Sebepřijetí takové, jaké jsem. A proč je to důležitý, to ještě doplním. Když pak vztah končí svatbou neboli manželstvím, začíná. Tak je tam to já odevzdávám se tobě a přijímám tě. Tak to přijímání, že kluci touží po nějaké dívce a aby jí měli hodně nablízko, to přijímání bych řekl, že nám jde docela dobře, ale to odevzdání se, že já celé všechny své schopnosti a obdarování, vůli, odevzdávám tomu druhému partnerovi, tak abych to mohl udělat, tak opravdu proto musím sám sebe mít nějak uchopeného, abych mohl sám sebe odevzdat. Abych se mohl darovat, tak se nejdřív musím mít, musím se znát. No a pak takovej hlavní naše další myšlenka pro vztah je samozřejmě ze stvoření muže a ženy, kdy ten Adam pociťuje tu hlubokou prázdnotu a nenaplněnost. A já bych řekl, že to je úplný zmar, jako, jo? Že když on vidí někde, v Jan Pavel II. Říká, že on musel nejdřív zažít prvotní samotu, aby mohl opravdově toužit potom se s někým dál spojit a vytvářet novou jednotu. Takže
je stvořena Eva z jeho materie, už z toho materiálu člověka. Neříká se, že ten Adam vlastně nebyl muž, ale bylo to takové lidství, kdy až teprve, když je z něj něco vzato, něco, co mu chybí, tak teprve v tu chvíli vzniká ta polarita, ten muž a žena. A vlastně je to krásný obraz, kdy oni touží po sobě, aby vytvářeli novou jednotu, novou lidskou bytost, která je v těch dvou pólech, mužském a ženském. No, je tam to bylo, všechno bylo dobré v tom ráji, nebylo dobré, že byl Adam sám, no a on krásně zajásá, že to je kost z mých kostí, to znamená, si uvědomuje, že to je oproti těm zvířatům všem, který k němu Bůh přiváděl, aby je pojmenoval, tak vlastně vidí tu jasnou bytostnou jednotu, protože byla z jeho těla. Takže to je ten obraz úplně na začátku k té vzájemnosti a jednotě. Když se zamýšlíme nad tím mužstvím a ženstvím, což by bylo na samostatnou přednášku a to teďka tomu nebudem věnovat tolik času, tak jenom je vlastně užitečné si uvědomit, že ty rozdíly, které jsou mezi muži a ženami, my tady o nich za chvilku budeme mluvit taky v oblasti komunikace, tak jsou mnohdy bohužel, jak to můžete vidět, někdy taky zdrojem různých konfliktů a nedorozumění, ale takže ty rozdíly, určitě to Bůh nezamýšlel tak, aby jsme se tím štvali vzájemně, ale právě, že slouží k tomu doplnění, k tomu, aby jsme mohli vytvořit potom toho jednoho člověka, ti dva se stanou jedním tělem, tak to je vlastně, v tom je taky ta přitažlivost. A co můžu udělat já v době, kdy ještě s nikým nechodím, právě proto bych řekla vytvoření toho dobrého ženství a dobrého mužství. My jsme si to pojmenovali rozvíjet krásu těla i duše. To znamená skutečně chtít být tou krásnou ženou, krásným mužem. Víme, že krása je velmi relativní pojem, ale člověkem, mužem a ženou, jakým mě chtěl Bůh, jakoby se snažit trefit do té představy Boha a samozřejmě taky komunikovat s Bohem, který mě nějak stvořil a který má se mnou nějaký plán. Tak to jsme jenom se toho dotkli velmi krátce, tak teď můžeme další. Odfoukne vítr. Tak a přesuneme se do další etapy, kdy teda už jste dospělí muži, dospělé ženy a přece jenom si říkáte, že byste docela rádi se s někým seznámili. Tak jednak taková dobrá zpráva, že pokud vás Bůh volá do manželství, tak určitě má na tom zájem, abyste fakt někoho našli. A je pravda, že někdy asi možná spíš my ženy máme v určité fázi života pocit, že všichni s někým chodí, jenom já ne, všichni už někoho mají a já ještě furt s nikým nechodím. Tak je to takové nějaké pravidlo, když člověk je s něčím ne úplně v pohodě, že vlastně ho to tak jako trápí, tak jako to třeba známe od mladých vdaných žen, které třeba dlouho se jim nedaří početí dítěte a oni mají pocit, že kolem sebe vidějí samý ženy s kočárkama a že zrovna ona ještě ten kočárek nemůže vozit, tak nebojte se, i když to tak někdy vypadá, že pokud ten člověk je pro vás někde připraven, ten muž, že Bůh ho pro vás připravuje. A obráceně samozřejmě i pro muže tu budoucí ženu. Čili určitě je v nás ta touha po blízké osobě, protože tak nás Bůh stvořil, že toužíme potom zažívat tu blízkost a zakoušet lásku, protože jsme stvořeni k obrazu Boha, který je láska. Takže co určitě můžeme taky v tom období dělat, je modlit se za svého budoucího partnera. Já to řeknu ještě jednou. To modlit se jako vypadá příliš možná svatě,
Ale jestliže v nás ta touha je, tak já bych si přál, abyste uvěřili Bohu, že to je jeho primární zájem, aby se muži a ženy potkávali a aby spolu prožívali plnohodnotný prostě vztah. Čili, že to je i boží zájem, proto k tomu Bohu můžete volat. Já tady, co pro to můžete dále dělat, že jo? Tak já tady mám poznámky, žijte aktivně, to je to, že jste tady, ale taky se zamyslet nad tím, jestli to prostředí, ve kterém se pohybuji, jestli právě v tom prostředí můžu tu souzněnou duši najít. A dám takovej příklad ze svého života, že jsem to špatně hledal a možná to bylo proto obtížné taky. Tak jsem byl na střední škole, kde byli samí kluci. Byl to obor automechanik s maturitou. A pak jsem šel na vysokou školu dopravní, kde těch holek z 30 bylo asi 5, teda v kruhu, takže taky nic moc. A pak jsem dlouho dělal sport judo během před vysokou školou, během vysoké školy, po vysoké školy a tam teda jsme neměli tréninky s holkama společně. Takže tam byli samí muži a po tréninku jsme šli do hospody, že jo, tak tam taky ty holky moc nebyly. Takže bych vás chtěl, jako, abyste byli šikovnější než já, abyste přemýšleli o tom prostředí, kde byste toho partnera mohli potkat. Jo. A moc hezká věc mě připadá například volejbal, ale ten jsem já nikdy nehrál a na něj jsem na něj nechodil, ale teoreticky to mám zmáknutý takhle. A pak samozřejmě můžem to druhé pohlaví poznávat a nějak si ho zařazovat, i když s nikým úplně nechodíme. Jo. Tady spíš teďka vám dám takovou otázku, kterou nám někdy dávají lidi. Jestli je možné přátelství holky a kluka, tak já na to nebudu teď odpovídat, ale rozhodně je možné poznávat kluci jako holčičí svět, trochu zpovzdálí o tom přemýšlet, i když s nikým ještě nechodím, protože až budu chodit, tak to bude hodně nablízko a už to bude možná mě lecos překvapovat. Pak tady mám ještě poznámku, že studenti teda to mají jednodušší, opravdu než ta mládež už zajetá v nějakém zaměstnání, tak si myslím, že studenti to mají jednodušší, že přeci jenom se můžou více poznat. No a pak bych řekl takovou dobrou praxi, když se s někým vídáte a ještě s ním vlastně nechodíte. Jo. Právě proto jsou dobrý všelijaký ty společenství, kde můžete sledovat reakce toho protějšku a jeho vydanost, nasazenost, procelek a všechny možné vlastnosti, aniž by to bylo pro vás nějak rizikové, čili to poznáváte. Čili to je docela dobré poznávání. A pak tady mám dva negativní podněty. Protože mít pro mládence, pro muže, mít vedle sebe dívku je taky určitým potvrzením mého mužství. A stejně tak pro dívku, když už prostě nějaký kluk o ní stojí a začne s ní chodit, tak je to vždycky potvrzení toho jejího ženství. A právě když se nám toho nedostává, tak by se mohlo stát, že ta touha někoho vedle sebe mít by zredukovala úplně ty požadavky a tak tady mám formulovaný takový dva body. Ne chtít kohokoliv, ať si to taky vyzkouším a ne lovit partnera za každou cenu. Tak to jsou takový stručný výkřiky. To lovit partnera je samozřejmě myšleno pro ženy, že jo? Vy muži, vy jste ti lovci, takže
pro vás to tak úplně neplatí. Tak poprosíme další odvanutí. Tak a dostáváme se k době chození, což je těžiště toho našeho povídání dnešního. A možná jenom, já vím, že možná vám to přijde směšné, když tady na začátku v úvodu říkali, že jsme 35 let manžele, že furt my vzpomínáme s radostí a s úsměvem na naše období chození, na spousty zážitků, které jsme prožili, z kterých do dneška těžíme. Takže skutečně, pokud s někým chodíte nebo budete chodit, tak spousta těch krásných zážitků, který prožijete, se ukládá do jakési banky toho vašeho vztahu, z kterého vy pak můžete těžit, třeba i v nějakých zátěžových obdobích. Takže určitě dobré zážitky ukládat do paměti. Když byste to chození proběhli strašně rychle, to znamená, že by bylo krátký, tak je větší pravděpodobnost, že tam bude míň těch zážitků a prožitků, které si můžete uložit. No a já bych teďka možná položila takovou otázku do placu, do pléna. Jenom tak, kdybychom si mohli vydefinovat, k čemu vlastně ta doba chození slouží? K čemu to období je? Jestli tak si někdo troufnete takhle jenom zavolat, z davu vystřelit, poznávání, určení společných cílů, no úplně vy tušíte, o čem mi bude mluvit, to je krásný. Rozhodování, sjednocení hodnot, zkouška, hezký. Budování komunikace, to všechno tam patří. Naladění se na druhého. No vy jste snad četli už dopředu naši prezentaci, my tam máme slaďování napsaný. Výborně. Tak krásně jste to všichni pojmenovali, jo? To všechno je v tom vlastně skryto. To všechno je ta krásná etapa života, kterou my můžeme úplně, bych řekla, protěžkat na maximum. A padlo tady to první, to asi nás napadne vždycky všechny, poznání. A teďka ale možná poznání v takových dvou úhlech pohledu. Jednak samozřejmě, že poznám toho partnera nebo tu partnerku, a to mi za chvíli si řekneme, čeho si tam všímat. Čili poznat toho druhého, super, ano, to je důležité. Ale pozor taky, poznat sám sebe, nebo sama sebe. Protože najednou jsem v nové situaci životní, kdy zakouším vztah blízkosti s nějakým člověkem, který jsem třeba nikdy nezažila. Čili i já poznávám sama sebe v nové životní situaci a potom, tak jak tady někdo z vás říkal, také to období chození slouží k tomu, že už budujeme nějaké společné návyky, které jsou jakousi základnou potom pro ten budoucí dobrý partnerský vztah. A někdo tady, myslím, říkal komunikace. Jo, klik, poprosím. Máme to tu úplně jako první bod, který opravdu bychom chtěli podtrhnout velmi výrazně. Ono to vypadá, že se o komunikaci, jako dneska mluví hodně a možná v rámci různých seminářů máte různé semináře nebo kurzy komunikace, techniky komunikace. Takže vypadá to, že to je takové moderní slovo, ale já musím říct, že díky té své praxi v poradně vlastně vidím, že mnohdy ty partnerské vztahy klopítají nebo kolísají a nebo úplně končí právě díky špatné komunikaci. Prostě ta komunikace, dobrá komunikace je skutečně základ dobrého vztahu. Ono se to mnohdy pak promítá do problémů třeba v sexuálním životě, že to jako vypadá, že nějak nám ty těla dobře nefungujou, ale řekla bych v podstatě nebo v základu je to vlastně vždycky o nedobré komunikaci. Čili to, že se naučíme spolu dobře komunikovat a my tam pak budeme ještě mluvit i o co všechno v rámci té komunikace je dobré se naučit, tak je jako výborný základ.
A samozřejmě tím, jak spolu komunikujeme, tak se taky učíme poznávat toho druhého. Prostě vůbec vidím, jak vlastně komunikuje se mnou, jak se otevře, jak se sdílí, ale o tom ještě budeme za chviličku mluvit podrobněji. No, já bych chtěl říct, že to mnohdy chce odvahu, protože to, když máme říct něco nepříjemného a vím, že tomu mýmu partnerovi se to nebude líbit, tak se mi do toho vůbec nechce. A takže odvahu. A s tou souvisí, že by měla být vždycky pravdivá a otevřená. Pravdivost a otevřenost. A zase, proč se nám do toho někdy nechce? Protože tím do jisté míry se odhalujeme. Když chceme být pravdiví ve všech svých sděleních, pocitech, co prožíváme, tak taky můžeme ukázat své slabosti. My si myslíme, že to do toho partnerství patří, tato pravdivá otevřenost, ale je to risk a proto se nám do toho nechce. Ale právě taky u toho můžeme poznat, když ten, kdo nám naslouchá, nám porozumí, tak nás to může posílit, anebo když do nás kopne, tak poznáme, že by to nebyl ten pravej. Ale myslíme si, že tenhle ten risk pravdivě a otevřeně spolu mluvit stojí za to, samozřejmě záleží na úrovni toho vztahu, kde se právě nacházíte a to se člověk se otvírá postupně tomu druhému tak úměrně, jak se poznáváme a jak ten vztah je vážnej. To mě teďka napadá, když mluvíme o pravdivosti a otevřenosti, že bychom mohli říct náš příběh o telefonní budce. Co myslíš? Jo, zkusíme. No, mám, vlastně, když jsme spolu začali chodit, tak jsme právě tu pravdivost a otevřenost jako viděli jako hrozně důležitou hodnotu v tom našem vztahu. A takže jsme si to jako hned na začátku toho našeho vztahu jako deklarovali, že fakt chceme být k sobě pravdivý a otevřený. A já jsem v té době prostě pracovala u nějakých dětí a byla jsem tam v pozici učitelky a odjela jsem s těmi dětmi na školu v přírodě. Tehdy to bylo ještě na 3 týdny, to už se dneska asi vůbec nejezdí. A ono vám to bude připadat jak vyprávění z minulého století, což teda bohužel je. Ale v té době ještě nebyly mobilní telefony. A ta škola v přírodě byla prostě někde v Jezerských horách, na nějakým obsamělým místě. A telefonní budka, což nevím, jestli ještě víte, co to je, telefonní budka, tak byla asi 3 kilometry ve vzdáleném vesničce, prostě byla telefonní budka. No takže přijela jsem na 3 týdny, že jo, my jsme spolu začali chodit a na 3 týdny jsme se museli rozdělit. A já jsem asi prostě po 3 dnech, co jsem tam byla, jsem se vydala ty 3 kilometry k té telefonní budce, zavolala jsem Petrovi. A teď jsem mu říkala, jak už se mi strašně po něm stejská a jak mi hrozně chybí. A zeptala jsem se ho, jestli se mu taky po mně stejská. Já nevím, jestli to byly 3 dny nebo 2, ale fakt je ten, že jsem asi, já nevím, jeden den jsem možná byl normálně v práci a pak jsem šel někam s kamarádama a druhý den, já nevím, jestli, no a nebo, no prostě jsem měl takovej fofr, že jsem opravdu, ještě jsem neměl ten zážitek té samoty, toho, že by mě chyběla. Možná, že jsem jí nenosil v srdci tak jako úplně strašně moc, tak jak byste si to představovali, ale fakt se mi to stalo, že jsem na ní nemyslel každou hodinou a teďka teda jsem u toho telefonu a vidím, jak ona je celá rozechvělá, slyším, celá,
celá rozechvělá a jak by se mnou chtěla bejt. A co by, jo, samozřejmě, že jsem věděl, co by chtěla slyšet. Jo? A teď jsem stál, kdyby jsme si to neříkali tak vokatě, jako tu pravdivost a otevřenost, ale my jsme si to fakt jako strašně deklarovali. Takže jsem říkal, no to já nemůžu zalhat teďka. Já jsem tak jsem mě řekl jako něco, no hele, ještě ne, protože zase... Protože jsem jednak z toho byl zaskočený a jednak asi nejsem tak komunikačně, diplomaticky, vztahově zdatný, abych jako nějaký diplomatický... No a než jsem se stačil jako zpamatovat, tak ona ten telefon ukončila, že jo? No, takže samozřejmě, že jsem z toho byla... Samozřejmě jsem z toho byla celá smutná, zase jsem ty 3 kilometry šla zpátky, možná jsem měla nějaký slzy na krajíčku. No a takže nějakou dobu jsem se z toho zpamatovávala, no a pak jsem asi zase po týdnu nebo jak teda mu šla znovu zavolat, ale už jsem se ho samozřejmě neptala, jestli se mu po mně stejská. Už jsem byla poučená. Ale myslím si, že on sám pronesl větu chybíš mi. A... Tak možná něco v tom smyslu. Dokonce potom mě překvapil a pak tam za mnou i přijel, což jako byla úplně bomba, to jsem vůbec netušila. Ale proč jsem si teďka, když mluvíme o otevřenosti, na to vzpomněla? Protože bychom vás tím chtěli k tomu povzbudit. Vidíte, že dneska se tomu příběhu smějeme, ale vlastně si uvědomujeme, jak to pro nás je důležité stále. Poučení. To vždycky říká Hanka. No, že vlastně, když pak jsem to řekl, tak si byla jistá, že tomu může věřit. A to si myslíme, že je to nejdůležitější. To je ten závěr. Že můžu věřit tomu. No. Že skutečně ta pravdivost a otevřenost znamená sice někdy, že něco trochu bolí, ale že ve chvíli, kdy ten druhej mi pak něco říká, že tomu můžu 100% věřit. Tak to. Ještě. Já tady mám teď ty rozdíly v komunikaci muži, ženy. Já si myslím, že to je všeobecně hodně známé, ale málo kdy si to uvědomujeme jako nějak do hloubky. Je to tak, když my děláme ty přípravy snoubenců na manželství, tak to tam je téma velmi, velmi žhavé, protože oni už se, že jo, znají. Takže takový základ je jenom letem světem. Žena... A je to ze všeobecnění, prosím vás. Víte, že dneska se ty rozdíly mezi pohlavími stírají nebo popírají dokonce. Takže to berte jako určité zjednodušení. U každého z vás to tak nemusí být, ale myslím si, že je dobrý to jako zaregistrovat, vědět. Takže žena myslí více ve vztazích, je samozřejmě intuitivnější, citovější a v té komunikaci teda více mluví. Muž a mluví tak, že mluví v náznacích mnohdy, protože moc by si přála, aby nám mužům něco došlo. A skoro nevěří tomu, že nám to nedošlo, a myslí si, že jí to děláme na schvál. Takže a muži oproti tomu mluví přímočaře, stručné věty, výměna informací, jasná sdělení. No, ještě by se mi chtěl říct, nejenom v komunikaci, ale když, říká se, že když žena dostává dárek,
tak samozřejmě se dívá, jak je to zabalený a jaký je ten papír a jak, co má ten člověk, který to dal na sobě, si pamatuje, a jak se usmíval a jak byl učesaný. To všechno ta žena přitom zjistí, zatímco ten muž to prostě jde rozbalit a dívá se, jaký to má funkce. Tak, ještě možná takový zkrácený věty. Když žena mlčí muži, tak buďte na pozoru, že se asi něco děje. A když muž mlčí, tak se vůbec nic nemusí dít. Tak, já úplně s hrůzou koukám na hodinky. Musíme, ty je nemáš, tak to je dobrý. Musíme se učit v tom období chození, nebo musíme, je fajn, když se nám to daří, mluvit právě i o svých pocitech, což zase je pro ty muže mnohdy těžší než pro nás ženy, ale máme-li si být na blízku a rozumět si, vcítit se do druhého, tak i o těch pocitech, z čeho mám radost, že jsem z něčeho smutná, že jsem z něčeho smutnej. To jsou věci, které se je dobré, když naučíme sdílet. A pak ještě bych tady u té komunikaci řekla očekávání. Pardon, jenom sdílet a ten druhý reagovat. Ano, samozřejmě. Co mám dělat, když je ona smutná? To si člověk připadá úplně jak bez rukej, že neví, co má dělat. A k tomu patří očekávání, že vlastně mnohá nedorozumění ve vztahu, jak v chození, tak samozřejmě pak i v manželství, jsou z nezdělených očekávání. Že já bych si tolik něco přál nebo přála, aby ten druhej udělal nebo aby ten druhej řekl, ale tím, že mu to nezdělím, tak on to netuší. A já potom prožívám zklamání, čili skutečně dost časté partnerské konflikty jsou z nenaplněných očekávání. A to je taky dobrý právě, jako bych řekla, oddělit, jo? Že někdy můžeme mít konflikty nebo hádky, protože máme na něco rozdílný názor, nebo protože si myslíme něco jiného, nebo protože ty chceš koupit jiný lustr, než chci koupit já, jo? Tak to jsou jako... Řekli bychom v uvozovkách hádky, mnohdy jsou to žabomyší spory, ale kdy máme nějaký rozdílný názor. Ale je dobré odlišit to, když to naše nedorozumění je skutečně jenom proto, že jsme si něco neřekli. Dost často pak manželé se rozchází po nějakém období, kdy pak když s jedním nebo s druhým mluvíte, tak si řeknete, ono mu něco 10 let vadilo a proč on jí to nikdy neřekl. Takže říkat vše, co očekávám, co bych si přál, po čem toužím. A... Mě napadl ten film Teorie tygra, viděli jste to? Tak všichni toho chlapa litovali, jakoby na první pohled, jo. Ale my jsme si, nebo já s někým jsem si říkal, s nějakýma chlapama, a teď to je jeho vina, teď on to měl prostě, si to neměl nechat líbit kolik let. Takže vlastně on tím svým chováním tu ženu v tom pečování podporoval. Společná činnost. Ještě promiň, jenom tyhle ty všechny hesla, které tam jsou, tak jsou, tak vnímejte jenom jako taková dobrá doporučení, jo, co se nám zdá užitečné v tom období chození. Myslíme si, že v manželství, nebo ať už ještě, když spolu chodíte, že je to hodně také o spolupráci. Samozřejmě, že ta spolupráce není možná bez té komunikace taky, ale spolupráce. V manželství opravdu je spoustu úkolů, které je potřeba udělat, a to znamená, jak se nám bude dařit něco dělat spolu, je velmi významný.
každýho hnedka napadne, jak spolu budeme trávit ten volný čas. No tak to je první, samozřejmě ty koníčky, každý může mít trošku jiný, můžeme poznávat koníček toho partnera, čili to je společná činnost, určitě to na, jako na prvním místě. Potom jsou ale z týhletý společný nějaký činnosti, a teď dám příklad, nějaká turistika právě na té vodě, na horách, někde, aby při té společné činnosti se mohly zažít také mimořádné situace, které jsou mimo plán, které taky můžou být zátěžové svým způsobem, tak to určitě přispívá k poznávání vzájemnému a k růstu toho vztahu, když se to nějak překoná. Čili nevšední zátěžové situace. Další taková společná činnost může být, která není přímo pro vás. Ani volný čas, ani zátěžová situace, ale je to nějaké dobrovolnictví, nějaké vedení tábora, spolu skauti dělají, nebo no prostě dobrovolnická činnost se dneska hodně rozvíjí. Takže když budete dělat něco ne pro sebe, ale pro druhé, tak to taky mnohé napoví. Tak. Další tam máme pojem duchovní život. První, co nás napadne, my se pokusíme to pak rozšířit víc, ale první, co nás napadne, že duchovní život je vlastně taky to, jak se vztahujeme k Bohu a vůbec k hodnotám duchovním. A zase i v tom chození si jednak si to spolu vlastně objevujeme, jaký každý z nás má vztah k Bohu, pokud tedy oba máme Boha jako někoho, kdo je důležitý v našem životě. A vlastně můžeme taky přemýšlet o tom nebo povídat si o tom, jak Bůh v mém životě působí, nebo jak už působí v tom našem společném vztahu, jak ho vnímáme nablízko. Čili určitě to nějak zakoušet, určitě o tom spolu mluvit, určitě spolu taky prožívat modlitbu, protože prožívání modlitby, tak jak to objevujeme, tak jak to hledáme spolu, může být někdo, komu víc vyhovuje modlitba svými slovy, někomu zase vyhovují liturgické modlitby. Nic není víc ani míň, ale hledejme to, co nám oběma vyhovuje, jak nám v tom bude dobře. My to s Petrem pojmenováváme společné předstupování před Boha. Určitě do toho patří prožívání společenství, což tady vy zažíváte i tady v tomhletom širokém rozměru. Společná četba. My už, když jsme s Petrem chodili, tak jsme si spolu rádi četli. Dneska to, děláme to do dneška, taky jsme vám tady pak přinesli na závěr, ukážem nějaký knihy z poslední doby, které vyšly k posilování partnerského vztahu jako inspiraci. Tak i do dneška to děláme tak, že když žehlím, tak mi přitom Petr čte. Takže vlastně díky tomu zase jednak využijem čas a jednak vyžehlíme prádlo, ale... A já nemusím dělat nic jiného. A nevyměňujem si role, že on by žehlil a já, že bych četla, to neděláme. Ale v duchovním životě je to také, jako bych řekla, ten širší rozměr. To znamená duchovní hodnoty jako pravda, spravedlnost, umění, krása výtvarného umění, hudby, která vlastně taky nás, jako bych řekla, obrací k tomu Bohu. A my s Petrem říkáme, že nejdůležitější je spolu umět žasnout. Žasnout nad krásou, ať už teda přírody. Třeba jo, západ slunce, že jo, to víte, to jsou ty nejromantičtější chvíle, když spolu pozorujete západ nebo východ slunce. Schopnost žasnout, vnímat krásu. Já mám k duchovnímu životu ještě, kdyby se vám to zdálo hodně těžký, se spolu začít modlit, tak třeba můžete, i když budete spolu na mši, skritizovat kázání pana faráře,
tím se pozná, jestli jste si něco zapamatovali, na to můžete navázat nějakou diskuzí. Takže to nemusíte rovnou si říct, hele, pojď, půjdem se modlit. Třeba byste se báli, že budete odmítnuti. A jiná taková věc mě napadá, jsou určitý náboženský projevy, protože církev katolická je velmi široká a v názvu, že je všeobecná, tak můžou být projevy, které jsou vám bližší a které vám nejsou blízký. Čili i tohleto vlastně můžete hledat spolu a říct si, jaký ty náboženský projevy vám by vyhovovaly. A jo, teďka jsme říkali duchovní život, tak nedávno jsme se setkali s hezkou definicí. Vnitřní život dotýkající se dobra a pravdy. Duchovní život. Vnitřní život dotýkající se dobra a pravdy. Vystupování jako pár. Je zcela přirozené, že když se dva do sebe zakoukají, tak jsou tím mnohdy sami překvapeni, zaskočeni a mnohdy to chtějí udržet nějaký čas v tajnosti, protože nechtějí být atakováni otázkami všetečnými. Takže je to takový přechod od něčeho možná skrytého, kdy si sami nejsou jisté, jestli s tím už mají jít ven. A postupně, pak se rozhodnou, že jo, už to o nich všichni kamarádi vědějí, že k sobě patřejí. Ale přesto si myslíme, že i ty, jak před přáteli budeme vystupovat, jak budeme vystupovat na takovémhle setkání, kdy každý třeba bude chtít jít na jinou akci nebo prostě nějaké projevy důvěrnosti se jednou budou zdát moc a druhému se budou zdát málo, on se za mě stydí, jo, on se ke mně nechce tak přihlásit, nebo naopak bude jeden někde zapojený a řekne si, no když jsem na nějaký akci, kterou organizujeme pro druhé, no tak přece nemůžu bejt jenom s ní a ona zas má dojem, že to je málo, že se k ní nehlásí. Takže hledat tu míru, jak hodně se k sobě chceme hlásit, můžou v tom být taky nějaké nedorozumění. No a pak nastupuje téma rodiče, kdy tu dívku teda bych chtěl přivít domů. A zase jsou tam různé strategie. Někdo to dělá velmi brzo. My jsme někdy si to tak spolu říkali, že to je moc brzo, to začali chodit k těm rodičům nějak moc brzo. Někdo zas to udělá až před svatbou pomalu, takže i tohleto téma, jako kdy s těma rodičema, kdy představím toho partnera těm rodičům, i to je důležitý. No a potom do toho vystupování určitě patří i to, jak o té své milé budu mluvit nebo pojmenovávat. Je to má milá, je to moje děvče, je to moje přítelkyně, se dneska používá. To je nejrozšířenější dneska přítel, přítelkyně, ale moc to nevypovídá. Je to takový všeobecný název. Moje děvče, moje dívka. A vlastně bych se jí mohl zeptat, co by se líbilo jí, abych jí tak oslovoval. Před jinýma. No a pak tam je ještě to, když ona tam nebude,
A teď přijde na ní řeč, jak já se zachovám, kdyby o ní někdo říkal něco negativního. To znamená, když už k sobě nějak patříme, tak možná za ní cítím i nějakou odpovědnost a vlastně bych jí měl bránit, když by jí někdo pomlouval nebo mluvil nehezky. Čili to všechno se nám zdá, že patří do toho vystupování jako pár. Ještě tam mám jeden bod a to je například také oblečení. Dívky chtějí být hodně atraktivní a atraktivita u mnohých dívek má skoro synonymum jako sexuální přitažlivost, což si myslím, že není tak úplně totéž. A možná, že když se vám bude dívat, zdát, teda teď budu mluvit jako muž, že se vaše dívka oblíkla na váš vkus příliš, že má příliš čitelnou postavu, tak myslím si, že taky byste jí to mohli říct, že ona to možná neví. To bych řekl, že je jeden taky z rozdílů, že dívky opravdu nevěří na to, jak se muži dívají na dívky. Další. Ale pardon, ona mu taky může říct, ať nechodí jak vágus, jo? Ano, když například dnes ráno, když jsme se doma vypravovali, tak přesně, musíš mi říct, co si mám vzít na sebe, že jo? Ale to ne, že bych já se ptala svého muže, ale on se ptá mě. Takže přesně, je to o tom, je to, když bychom teď skočili do toho manželství, tak i to je důležité, vlastně chtít se pořád tomu druhému líbit, chtít být pro něho ta hezká nebo ten, kdo je pro něho přitažlivý. Tak, musíme dál. Máme tam, nebojte, už se blížíme do finále, máme tam další podnět. Petr už to tady trošku zmiňoval, že tak, jak v tom období chození teda se poznáváme víc a víc a začínáme, někdo tady taky říkal, plánování společné budoucnosti, vylaďování, nebo jak to tady padlo, tak samozřejmě do toho patří to poznávání té rodiny, toho mého milého nebo mé milé. A je dobré to nepodceňovat, protože vlastně spousty věcí, i když samozřejmě v naší, když se staneme dospělými, tak je dobré, že si třeba taky uvědomíme, že v naší původní rodině jako mnohé nebylo dobré a můžeme si třeba i říct, já to takhle dělat nebudu, já to chci dělat jinak jednou ve svém budoucím manželství, ale a to vám chceme dát takovou naději, že se to může samozřejmě podařit, ale přece jenom je dobré si některých věcí všímat, protože prostě toho mýho kluka nebo moji holku nějak ovlivnili. Čili jednak tady máme řešení konfliktů. To, jak se v té rodině řešily konflikty, o tom je důležitý si povídat. Jak to vlastně u vás doma bylo? Nešvar, já se teď jsem si uvědomila, vy nám stojíte, omlouvám se, že k vám stojíme zády. Myslím si, že to je, než teďka tady teda budu říkat něco... Já to vzpomněla u rodiny. No, že vlastně mnohý nešvar katolických rodin je, že my jsme přece ty slušní katolíci, my se přece nehádáme, tak vlastně se mnohdy konflikty neřeší. Zametají se takzvaně pod koberec. Čili jak se v té tvojí rodině řešily konflikty? Jakým způsobem trávila rodina volný čas? Teď jsme zrovna ve čtvrtek měli setkání se snoubenci, s kterýma se letos potkáváme a ten jeden kluk tam říkal, že jako dovolená je nejhezčí, když tam nic nemusíš dělat a prostě nikam nemusíš moc chodit a můžeš tak odpočívat. A ta jeho holka říkala, no to ne, nejlepší je dovolená přece, když se chodí po horách. Takže přesně, jak ta rodina třeba trávila dovolenou, jak měli rodiče rozdělené nějaké domácí kompetence, bychom dneska moderně řekli, domácí práce. K té rodině ještě patří takový společenský rozměr, jestli to byla rodina uzavřená, nebo
měla hodně přátel, přátelé chodili na návštěvu, nebo mohl by to být úplný extrém, že to byl průchodák, tak říkajíc, to se myslím říkalo u Bendů někde z těch známých osobností, že to byl úplný průchodák, čili tyhle ty vztahy, no ale pak i vztahy s příbuznými, jestli se udržujou nějaký vztahy, no, tak tohle to vědět, kromě přátel, příbuzných, máme také sousedy a prostě jak ta rodina byla, nakolik byla uzavřená, otevřená, komunikující, společenská, tak tohle to do toho patří. Tak, teďka můžem kliknout asi. Tak, teďka tady máme to slaďování, ano. A je to vlastně takový poslední bod. Když spolu dva lidi chodí, prožívají nějak to období chození, tak vlastně jsou tam, my říkáme, že to je, my rádi chodíme do přírody a máme takový obraz jako turistických značek, že vlastně tak, jak spolu chodíte, tak jak jako jdete v tom vztahu, tak vlastně potřebujete mít v tom vztahu taková ujištění nebo takový jako značka na cestě. Jo. Vím, že máme jít po žlutý, tak kdykoliv uvidím žlutou značku, tak vlastně, výborně, jdeme dobře, tak pokračujeme dál. Tak vlastně to slaďování, proto jsme to takhle pojmenovali a vy jste to taky vymysleli, to nás těší, je to, kdy tím, jak se začínáme otvírat jeden druhému a být si blíž a blíž, tak vlastně nás to přirozeně v tom vztahu vede k tomu, že začneme mluvit o společné budoucnosti. Je to přirozený vývoj v tom vztahu. A teď vlastně, čím víc my slaďujeme ty naše představy o té společné budoucnosti, tak vlastně jsou to pro nás ta ujištění. Jo, tak asi opravdu s tímhle člověkem teda chci do toho života jít. A nebo, ano, a nebo naopak obráceně, čím víc objevujem, že máme tu představu o budoucím životě jinou, no tak je dobré se rozejít, i když je to bolestné, ale furt je lepší se rozejít, když spolu chodíme, než když to zjistíme až v manželství. Tak my to vlastně takhle máme s těmi snoubenci, s kterými se potkáváme, že máme spoustu různých témat, o kterých nebo který oni spolu propovídávají, tak my se pokusíme vám teďka na závěr udělat takový vhled, jenom už skoro heslovitě, v které té oblasti, někdo tady taky mluvil slaďování hodnot, nebo žebříček hodnot, nebo někde tady to padlo. Takže přesně, když plánujeme tu společnou budoucnost, slaďujeme, tak v čem všem by bylo fajn, abychom se shodli? Co je to ta žlutá značka, která je tím ujištěním? Jenom příklady, ne? To nemáme všechno. Čili určitě, jo, budou to skutečně už skoro jenom taková hesla. Je dobré nebo nutné, abychom se shodli na tom vůbec, jakým životním stylem chceme žít a aby jsme ty hodnoty životní, teďka nebudem si je vyjmenovávat a říkat, měli podobně sladěné. Druhý bod tady máme třeba i vztah k přírodě. Jak to v každém z nás rezonuje. Pak tady máme dál míra aktivity ve společenském životě, míra aktivity zapojení se do křesťanského života, farního společenství, ta zapojení a angažovanost je samozřejmě dobrá, ale taky by v některých případech mohla opravdu ohrožovat chod té rodiny, když ta vydanost ven by vlastně byla velká a malá investice dovnitř. S tím souvisí i volný čas. Ten volný čas samozřejmě ten, který budeme mít my dva spolu, ale i volný čas, který bych já potřeboval třeba sám pro sebe. Tady by mohly být velký rozdíly v té potřebě.
takový jeden příklad, když já z krátké doby po svatbě, když jsem chtěl jet s kamarády ze školy na nějaký vandr, tak Hanka to vnímala tak, že už s ní nechci bejt a že to teda je nějak brzo po svatbě, co s ní nechci bejt. Ale chci říct, že na ten vandr jsem jezdil dvakrát za rok jenom, aby to bylo srozumitelný, že to nebyl každý víkend. Čili to, co teďka říkáme, jako ty body ke slaďování, samozřejmě na pozadí toho je, že o tom všem je potřeba spolu mluvit, o tom všem je potřeba komunikovat. Jo? To je to jsou ta témata, přes které jako nemůžeme projít jinak, než že je propovídáme, že si je spolu ujasníme a že je spolu uchopíme. A znovu to zopakuju, že sdílíme to, tak takhle bys to chtěl ty, nebo takhle to máš ty, takhle bych to chtěla já. A jak to teda budeme mít spolu? Já chci říct, ano, je potřeba o tom mluvit, ale ono se to možná i úplně změní. Jo. Jeden z těch bodů tady je počet dětí a jejich výchova. No to samozřejmě dopředu člověk neví, kolik dětí zvládne, kolik jich bude mít a tak, ale přesto si myslíme, že i když se to dopředu neví, takže je potřeba to téma nadhazovat. Jo. Že během toho rozhovoru taky můžeme objevovat ten svůj postoj, že jsme ho do této chvíle neměli nějak pevnej. Máme tady třeba i povídat si o tom, jak bychom chtěli do budoucna bydlet. Taky jsme zažili, že jo, někdo prostě je z vesnice nebo z malého města a říká, v životě bych nemohl bydlet v Praze, to je hrozný, jen co skončím vysokoškolská studia, pryč z Prahy. Někdo zase řekne, ne, prostě z Prahy neodejdu. Čili přesně to, i slaďovat naše představy. Vesnice, město, nebo jedině v domečku se zahradou, nebo ne, žádný, ať nemáme starosti, budeme bydlet v paneláku. Takže to všechno spolu slaďovat. A tak, jak už jsme tady mluvili i o tom, čeho si všímat u té rodiny, jak vlastně bychom chtěli potom spolu udržovat kontakty s tvými rodiči, s mými rodiči. Mnohdy, možná to znáte u nějakých svých přátel, novomanželů, že říkají, furt si ty rodiče dělají nárok, jako vy jste minulý víkend byli u tamtěch rodičů, tak teďka musíte jet k nám. Takže i to, jak to vlastně nastavíme s rodiči, a velké téma by bylo ve chvíli, kdyby se s těma rodičema bydlelo, že jo, tak to úplně musíme super dobře promyslet a jasně nastavit hranice. Další téma, tady máme finance. Finance nejenom, kolik vyděláme a jak budeme, jaký si budeme dělat polštář, kolik budeme mít účtu a každý svůj a budeme o nich vědět, nebudeme o nich vědět, to jsou moje peníze, to jsou tvoje peníze, ale i například otázka darů, nakolik jsme zabezpečení tak, že vidíme někoho kolem sebe něco, co bychom mohli podpořit, to znamená výše darů, které můžeme vydat a stejně tak, jak se budeme cítit, když nás bude chtít někdo obdarovat, kor třeba v tom počátku, nebo pak s dětma, nebo na nějaké vybudování té domácnosti. Někdo by chtěl být úplně nezávislý, někdo by pomoc přijal, čili ta finance, dary, vedení domácnosti, účty. Tak ještě tady máme jedno velké téma, ale to skutečně prolétneme jenom jako to heslo. Zase, už to období chození je pro nás dobrým prostorem pro to učit se komunikovat o tom, co prožíváme v oblasti sexuality. Jak
se k sobě přibližujeme, které tvoje pohlazení, doteky, polibky jsou mi příjemné, nejsou mi příjemné, kam až chceme dojít v nějakém tom fyzickém kontaktu. Jak o tom dokážeme spolu mluvit, samozřejmě tak, jak se ten vztah vyvíjí, tak i ta otevřenost v komunikaci o tom, co prožívají naše těla, je velmi důležitá a zase je to dobrý předpoklad k tomu, umět o oblasti sexuality komunikovat i v manželství, protože tam je to vlastně pro spokojený sexuální život velmi důležité. A samozřejmě taky tady máme i to téma plodnosti. Budeme mít děti, nebudeme mít děti, jak se případně zachováme, kolik bychom těch dětí dáli Pán Bůh chtěli mít. Poslední tady máme to, co jsme už zmínili, ten vztah k Bohu, k duchovním hodnotám. To ale už jsme řekli, takže no a dostáváme se nakonec. Mám tady ještě takovou, tohle, když jsme nablízko s tím naším partnerem a jsme zamilovaní, tak někdy se nás lidi ptají, jak se to pozná taky, že to je ten pravej, tak jedna z těch myšlenek je, že se s ním stále chci vidět, chci se s ním dělit o ty své smutky a radosti, ale jeden takový vnitřní pocit je, že se chci stát lepším člověkem. Jakoby člověk v sobě objeví nějaké vnitřní zdroje a slabiny a chce jakoby na sobě zapracovat právě proto, aby se mohl darovat tomu druhému. Čili jakoby to člověka, láska člověka motivuje k dobru. Opravdu v sobě může odhalovat takovéhle věci. Ale právě proto, že se bojíme těch konfliktů, aby jsme se jí nějak nedotkli a nezranili, tak by někdy v tom vztahu by mohly zaznívat takové falešné tóny a to by byla přetvářka. A teďka už se blížím. To znamená nepřetvařovat se, ale přetvářet se. Opravdu je to období, když prožíváme lásku, že na sobě můžeme zapracovat, že se můžeme něčeho dosáhnout, něco změnit. Takže nepřetvařovat se, ale přetvářet se ve vztahu s milovanou osobou. Že to je proto období vhodný. Tak já mám teďka trošku dilema. Petr nemá hodinky, tak já musím se tady s ním teď poradit. Je čtvrt. Máme to do půl a chtěli bychom prostě na dotazy. Tak jestli ještě papíry, ne, vidíte, musím poslouchat. Papíry už ne. Tak papíry, když tak pro soukromé nějaké pak dotazy případně. Ale necháme teda prostor na dotazy teďka, protože podle programu teda máme končit v půl, tak aby jsme to ještě úplně vám nezhatili. Ale teda, než budou dotazy, tak se musím zeptat, vrátit se k otázce na začátku, když jsme říkali, že ty slajdy jako vždycky odfoukne vítr, tak jestli máte někdo nápad, proč jsme to tak udělali? Proč by tak asi se nám mohl líbit vítr? Hanka to chtěla takhle, no. Jo, to je můj vejmysl, ano. Když už jsme to tak... Jestli nemáte někdo nějaký nápad. Jakou lásku k větru? Ne k větrům. Možná jako symbol Ducha svatého. Hezky, no to nás teda nenapadlo. Ale... Tam dáme příště. Tak to, tak zbožní jsme nebyli, když jsme to vymýšleli. Takže poprosíme kliknutí. Ještě jedno. Protože já mám strašně ráda větrné mlýny. Já jsem objevil nedávno jízdu na plachetnici. Tak nedávno, asi před 10 lety. Tak to jenom na dokreslení.
našeho povídání. A teďka teda prostor na dotazy, bohužel teda zbývá nám 15 minut, aby jsme neprovinili proti té dívce, která položila dotaz. Jste tam ještě? Jo, je to. Ona totiž jedna odešla, ta, co seděla na okně taky. Tak výborně. Tam byla otázka, jak to teda udělat, když ten druhý je nevěřící, což je výborná otázka, protože dost často to tak potkáváme, takové páry. My si myslíme s Petrem, zkusím to říct v rychlosti, že je důležité rozvíjet všechny ty duchovní hodnoty jiné než ty, já to teďka řeknu, kostelové. My s tím partnerem nemůžeme úplně sdílet modlit se nebo sdílet některé ty věci související s naší, řekla bych, prožívání víry křesťanského vztahu, ale určitě je důležité být vynalézavý a co nejvíc rozvíjet všechny ty další hodnoty toho duchovního života. To znamená, jak jsme říkali, krásu k hudbě, k výtvarnému umění, zajímat se o to, že jo, je spousta obrazů s biblickou tematikou, nebo, já nevím, napadá mě teďka Jesus Christ Superstar, ten muzikál. Čili čím víc my budeme mít takových oblastí, kde se vlastně s tím partnerem potkáme a kde souzníme, kde prožíváme to porozumění, je to taková jako velká šance, že na tu duchovní oblast úplně nerezignujeme. A pak ještě druhá věc k tomu, myslíme si, že je důležité, aby ten partner neměl pouze postoj tolerance. Tolerance je dneska velmi moderní slovo, to se používá v mnoha oblastech. Takže když by vám ten partner nebo partnerka říkali, hele, klidně si choď do toho kostela, mě to nevadí, já ti to budu tolerovat, tak to je málo. Je potřeba, aby měl upřímný zájem o to, proč tam chodí, co jí to dává, proč to tak potřebuje, v čem, jako, co tam teda nachází. Jo, tak to jenom tak v rychlosti odpověď na otázku. Čili tolerance je málo. Tam mám teda jednu otázku z té aplikace. Jak dlouho jste spolu chodili, než jste se vzali? A já možná ještě připojím jakoby dotaz obecně, jak jste říkali, že vlastně je potřeba strávit nějaký čas spolu, aby se utvořily nějaké ty vzpomínky v rámci toho chození. Tak jaká ta doba, když byste to měli víc konkretizovat, je tak ideální? Mám odpovídat rychle. Chodili jsme spolu 2,5 roku, taky jsme se rozešli. Pak jsme se teda zase dali dohromady, ale rozešli jsme se i spolu a rok před svatbou jsme se zasnoubili. A jestli ta otázka směřovala jako minimální doba chození, nebo my konkrétně 2,5 roku, ano. Doporučená doba chození. To je rychlý návod na manželství. My si teda myslíme, že opravdu na manželství se nedá připravit rychlokurzem jednak, takže i si myslíme, že je dobré třeba ten rok před svatbou už nějak, pokud jsme si řekli, že se vezmeme na tom vztahu jako hodně pracovat do hloubky, ale takže ty 2 roky se nám zdají jako jednak ten první rok je vlastně jako 2 roky jako minimum, ale zase teď tady řeknete, paní Mlaufová na Velehradě řekla, že 2 roky, tak po 2 letech se vezmem. Ne, tak to není myšlené. Samozřejmě, že jiný je to, když někdo chodí s někým na dálku, nebo když se vidíte denně, že jo, ten vztah jako má úplně jinou gradaci. Nicméně, alespoň ten první rok je k tomu poznávání, zbližování a ten druhý rok by byl jako to období toho slaďování a toho vlastně utváření představy o společné budoucnosti. Čili nevím, jestli mi to takhle odsouhlasíš, ty 2 roky. Já bych řekl, že spíš se dneska ještě mluví o tom problému, že ta sociální dospělost se zvyšuje ten věk
to znamená, kdy se dokončí všechny školy, takže to je vlastně velká obtíž pro to spolu nežít sexuálně, tak já myslel, že se spíš budete ptát na to, jak dlouho spolu. Takže tam žádný doporučení ani dávat nemůžeme, každý to může mít jináč. A myslím, zdá se nám poslední tak 2-3 roky, že už jsme zažili i několik párů, který se brali relativně mladý, že nečekali až na to úplné dostudování, ale nějakých těch 25-23. Ale to obtížno. Tak klidně můžete otázky jako z pléna, nemusí to být přes tu aplikaci. Dávat Boha na první místo? Ano. To je zajímavá otázka. Já bych řekl, že toho Boha dává člověk na první, aspoň u mě to bylo, je osobní otázka. Už když jsem toho partnera hledal, opravdu to u nás bylo tak, že jsme se za to neznámého, vůbec jsme nevěděli koho, ale toužili jsme po někom, tak opravdu jsme se za to modlili. A potom řekl bych, že to není konkurence lásky mezi láskou k Bohu a láskou k partnerovi, protože to je něco, co je tak vztah, já teda mám můj vztah k Bohu, je hodně k Bohu jako stvořiteli a opravdu to slovo žasnutí, který jsme použili, tam hodně máme. A nedávno jsem byl na nějaký přednášce toho astronoma profesora Grigara od toho velkého třesku. Zase prostě to žasnutí nad tím opravdu stvořeným světem. Čili to vůbec nekonkuruje vztahu nijak k Hance. Čili je to úplně jiná dimenze, ten vztah k Bohu. Život, jenom prach obyčejný život na zemi je prostě zázrakem. Takže já to mám takhle. A ještě bych přeci jenom řekl, když jsem mluvil o tom slově žasnutí, jo, že můžete, abyste mohli být k sobě jakoby otevřený s těma nápadama, i blbejma nápadama, a mít právě takovou otevřenost. Tak já vám řeknu, co jsem nedávno Hance říkal, jak žasnu nad stvořeným světem, jak ten Bůh je úžasný, jo. Šli jsme někde po lese, v trávě tam ležela ulita od šneka, ale nebyl to ten úplně velký šnek, byl to nějaký menší a takový jako proužkovaný. A já jsem si říkal tak nějak, hele, podívej, ten, jak je to krásně průhovaný. Jak on to ten šnek ví, když má tu ulitu na těch zádech a teďka budu slinit bílou. A jedu bílou, sliním bílou, už přestanu a teď sliním tmavej proužek. A on to takhle sliní na těch zádech, tak to jsem jí musel říct jako můj vztah žasnutí k Bohu. Ještě jenom to doplním. Jak říkal Petr, ty blbý nápady, že to je ta pravdivost a otevřenost, jak jsme mluvili o telefonní budce, jo? Že vlastně můžu ti říct i blbý nápad a vím, že jako se mi nevysměš nebo prostě mě neprohlásíš za úplně exota divného. Ještě chci jenom s tím vztahem k Bohu, jak to Petr krásně pojmenoval, že to není konkurence,
Já bych řekla, že to, že jsme od začátku, i už když jsme spolu chodili, a Petr je konvertita, vlastně když jsme se poznali, tak se připravoval ke křtu, tak jsme jako hodně společně předstupovali před Boha, hodně jsme se spolu modlili, nebo hodně jsme jako si povídali o těch různých věcech. A vlastně stejně tak v tom manželství, jednak to, že bych řekla, třeba to, že každý večer, než jdeme spát, se společně modlíme, což teď tady nemáme čas mluvit o konfliktech v manželství, ale vlastně nám to strašně moc pomáhá v tom, slunce, ať nezapadá nad vaším hněvem. Zkuste se modlit s někým, když jste s ním naštvaný. To nejde. Čili to je chvíle, kdy jako si uvědomujem, že my, Bože, chceme před tebe předstoupit a my teď musíme něco pro to udělat, aby jsme se jako k tobě přiblížili. Že to je, nemám pro to asi lepší výraz, než to společné předstupování, že to je ještě jako, tady jsme my dva a tam je on. A ještě Petr mi teď tady říká do ucha, nebo když jsme měli malé děti, tak jednak jako ta vděčnost, že ty děti vůbec máme, a když jsme třeba večer přišli do pokoje, kde ty děti spí, a teď jsme se tam nad těma dětma modlili a děkovali za ně, tak to prostě ten Bůh není konkurence, ale je ten, kdo je nad námi. Hezký. Hanka říká, prosit pána o žluté značky. A ještě mě... Ještě mě napadá... ne, to je k psychologii muže a ženy, to ne. Tak klidně ještě, jestli máte nějakou otázku... Jestli máme nějaký fígl na neschody, co dělat? Tak pojmenovali jsme dva typy neschod, kdy jedno je opravdu, já chci koupit tenhle lustr a ty chceš koupit tenhle lustr. To znamená, to je... To byla naše první velká hádka totiž. Čili tam se rozhoduje mezi dvěma věcma, není jedna špatná, jedna horší, ale víc těch neschod je právě těch nedorozumění, z těch nesplněných očekávání. Ona je naštvaná, já nevím proč, a já, ona, proč si mě nevšímá, když vidí, že jsem smutná. Tak bych se věnoval spíš těm takovým nedorozuměním, který jsou jakoby zbytečný. Když Hanka je smutná a nemluví, tak... Oni už teďka vědí, že se zpravidla něco děje. Tak já opravdu jsem moc na to neumím do dneška reagovat, ale už vím, co potřebuje. Že abych se omluvil i za něco, i když, pozor, já jsem neudělal nic, jsem přece neudělal nic špatného, se mám omlouvat. Ale já už jsem se poučil, já se můžu omluvit za to, jakým tónem jsem to řekl. To znamená, věcně tam nebylo nic špatně, ale mně se to zdálo, že jsem mluvil moc nahlas, nebo ona říká, křičel, já říkám, že jsem mluvil důrazně jenom. Takže to se už dneska umím někdy omluvit. A to jedna věc pomáhá. A pak už taky vím, že ona skoro nechce nic, než abych jí obejmul a vrátil se k ní. Jo? Takže jakoby tam...
No a pak ještě mám jeden návod, ještě mám jeden návod. A sice právě, že to je jakoby těžký, kdo má, jsme v nepohodě. A kdo má udělat ten první krok jako zpátky k sobě? Normální reakce každého z nás, no já přece za ní nepolezu, já jsem nic neudělal, jen ať se srovná do latě, jako byla ošklivá. Takže si vždycky myslíme, že to je ten druhej, kdo by měl, ten, kdo je vinej, že by měl udělat ten první krok. Ale my už dneska víme, že to není cesta, protože to si myslíme oba, že to je ten druhej. Takže ten krok vstřícnosti, návratu, jakéhosi takového po špičkách, nesmělého, by měl udělat ten, kdo na to v tu chvíli má víc síly. Protože jeden z nás v tom možná nebyl tak emočně, nebo prostě ví, že měla těžký den v práci. Jakoby někdo v tom není až po uši, čili měl by to udělat ten, kdo jako na to v tu chvíli má víc síly. A ještě, co udělat? Taky není to vždycky jako to promiň, nebo to já jsem zvýšil hlas. Ale může to být něco úplně neutrálnějšího? Například, nechtěla bys uvařit kafe? Jakože nabídnu, že uvařím kafe. Něco úplně neutrálního, co jakoby se vracíme zpátky. Ještě to neodeznělo. Ještě prostě se na sebe nevrhneme. Ale je to signál, že bych si přál, aby jsme se vraceli zpátky. Tak protože čas nám vypršel, tak já bych moc ráda poděkovala manželům i mlouchovým za podnětnou přednášku. A jenom připomínám, že teď v 16 hodin bude mše svatá v Bazilice. Takže moc děkujeme.